Tak on vypadá jako lecos. On vypadá jako večka. A má krásný oboje, které. To je Montíkovo, starý. Tak krásný. Jsme říkali, to je akorát pro Bulwolfu. To je nádherný. Ale on se začal bát, on se bojí podle mě střelby. Jo. Podle mě se má střelbu. Neboj, proč to neublíží. Je krásný bičem, ty šílenci, vy. No, co jsme říkáme? Bičem. Jak skrývá, kdybys včera viděla to. Vrčel na to. To není dobrý, že vrčí, no. Zbytečně moc dráží. Nekoukej, no je to naše městečka, ano. Přežvíkuj. Je maminka horší než ty nepřipademe na tom krku. Prosím tě, Akira, ta půjde do hola úplně. Ta bude úplně do hola. To jdou po těch štěňátek, ty feny se prostě slečou. To je jako když ženské šou balet vlasy, no. Oni taky. Ale tak jo, ale jako... Tak ale ona vylízala, ona Marie Boleslavy byla pěkná, no. No, ona bude teďko, ona si to nechá na tu národku. Mezinárodku, aby byla taková jako... A bude pokračovat až do Budapešti. Pak se na srstí. Aspoň ocas v Římu, aby si měla na srstě nejholčičko. Víš, že ten je na bonitaci důležitý. Ten je ano. To pak odpustí lecos. Tvrdá raketa na záchodě slibně líbala, protože kadila. Silný sumo v potrubí pomalu roztrsal sám, protože si zapomněl oholit nohy. No, ohlásíš mi večeře, protože oni mají taky bych chtěla jít na tu palačinku k tomu nějakému Liborovi. Boruško, já tam s ním nepojedu. A oni to říkají, jako co jako já. Jako hladici taky jedou. Děti. Boruško, Budu trčet doma. se budeme pět na to belvíčko. Co tam budem jako... Okay, stop. Okay, later. Maybe sometime later.